Blbosti, to vám musí být doma fanouškovská edice. V minulých 2 dílech jsme si ukázali hromadu blbostí, který jsem si koupil. No to jsem ještě nečekal, co se spustí. Moje vlastní Pokémonová kartička. Charizard se může jít bodnout. Ne jedna tahle čepička, ani 2, dokonce ani 3, 4, 5, ale 6 takovýchhle čepí. Tady jsem ještě nerozbaloval, ale už na první pohled to prostě vypadá, kámo, že to tady prostě musí být, takže... Kámo, to je jenom na mlácení dětí. Celý princezovský set, včetně náhrdelníků, náušnic, ale náhodou jakoby nevypadá to zase špatně. Knírek, který perfektně ladí s mojí princezovskou korunkou, recept jak uvařit čaj. No tak to ne, zmrde, nepůjdeš mi odpalovat domeček. Kdyby byl podpis Lej málo, dostal jsem dokonce i Lej merch, který od ní podepsal. Tohle to prosím nedělejte, ale je to skvělý. Uřvanýho vopičáka. A pokud dáš odběr, další díl zdáme už za týden, takže